Milí psí rodiče, tohle je Max. A Max se právě teď trápí bolavé bříško. Jinými slovy má trávící potíže. U psů, stejně jako u lidí, se projevují s různou intenzitou i četností. Od mírných a dočasných až po chronické stavy. I příznaky se liší případ od případu, ale nejčastěji je doprovází zvracení, průjmy, zácpa, plynatost nebo nadměrné pojídání trávy či nechutenství. Ale co takové potíže vlastně způsobuje? Faktorů může být celá řada, například parazité, chyby ve stravování, záněty nebo špatná snášenlivost léků. S jakýmkoliv podezřením na zažívací potíže se ale vždy obraťte na veterináře. Jedině odborník může určit původce trápení i následnou léčbu. Co nejpřesnější diagnóze vám pomůže, když v ordinaci co nejpřesněji popíšete potíže, délku jejich trvání, krmivo, které používáte a případnou medikaci. Důležité je také popsat exkrement. Konzistence, barva a dokonce i popis zápachu exkrementu toho může o původu problému hodně prozradit. Na základě prohlídky a podrobného vyšetření vám pak veterinář jako součást terapie obvykle doporučí změnu jídelníčku. Optimálním řešením pro psy s gastrointestinálními potížemi může být krmivo z řady veterinárních diet Calibra Gastrointestinal a Pancreas. Calibra jej vyvinula v těsné spolupráci s odborníky a veterináři. Díky vysokému obsahu kvalitních bílkovin z vajec, lososa a rýže se pejskům velice dobře tráví. Snížený obsah tuku zase ulevuje slinivce břišní a přidané minerály, vitamíny a probiotika pomáhají posílit psí trávicí systém. V krmivu Calibra Gastrointestinal a Pancreas nenajdete ani žádný z nejběžnějších alergenů, jako je třeba lepek, hovězí a drůbeží. U psů s citlivějším zažíváním totiž složení krmiva může hrát velkou roli. Se správným krmením se úleva dostaví velice brzy. Nezapomeňte, že zdraví a štěstí vašeho chlupatého přítele máte ve svých rukách. Dobrou zprávou je, že trávicí obtíže umíme při správné léčbě i stravě úspěšně léčit. Vždy se poraďte se svým veterinářem, zda je krmivo Calibra Gastrointestinal pro vašeho mazlíčka vhodné. A pamatujte, že zdravé zvíře je šťastné zvíře. Tohle je veterinární dieta Calibra Gastrointestinal a Pancreas a tady Maxíkovi pomůže od toho bolavého břicha.